Tak co pak to Rusové a Ukrajinci zase provádějí? Dámy a pánové, pojďme pryč od té kurské ofenzívy. Je to strašný, furt o tom všichni mluví a kvůli ní se úplně zapomíná na to, že zbytek Ukrajiny stále trpí brutální válkou, kterou Ukrajina v tuhletu chvíli územně a postupově pro, jako absolutně prohrává. Takže pojďme se podívat, co se děje, jaký je vývoj na frontě, abychom se trochu schladili z toho, místy až přehnaného nadšení z ukrajinského úspěchu v kurské oblasti. Pojďme se podívat, jaká je realita v kontextu celé fronty a nejenom výjimečně úspěšné ofenzívy ukrajinské armády, kterou rozebírám podrobněji a samozřejmě dlouhosáhleji v dalším videu. Začneme tím, že Ukrajina drží poměrně v pohodě Černé moře. Dokáže hájit svoje břehy, a samozřejmě dokáže vyvážet i obilí, a to díky tomu, že koridor na vývoz obilí je respektován, není narušován. A samozřejmě to není o tom, že by rusové byli nějakí dobráci, kteří e, dělají to, co se jim řekne. Jde o to, že rusové nemají sílu ani politickou, ani vojenskou, aby tento koridor nenarušovali a aby ho mohli nějakým způsobem poškozovat. Na to prostě nemají sílu. Stejně tak nejsou schopní výrazným způsobem e, narušovat jako schopnosti oděsy například nakládat obilí a vyvážet ho. Takže v tomto ohledu, to, že Ukrajinci dělají z Černého moře velmi nebezpečné místo pro ruské lodičky, a to, že jsou ty koridory pro vývoz obilí chráněné nějakými smlouvami, za kterými stojí silné námořní státy, jsou něco, co Ukrajině hraje do karet a co Rusko prostě nedokáže překonat. Když zůstaneme ještě na moři a u moře, tak na Kerčský most byl zahájen velký rozsáhlý útok, pravděpodobně raketami Atacams. Co se týká samotného mostu, tak úplně nevíme, jestli byl zasažen nebo nebyl zasažen. Pravda je taková, že na dlouhé hodiny byl zastavený provoz, na most nikdo nemohl, ale teďka už tam provoz v nějakém režimu funguje. Takže pokud byl most zasažen nebo poškozen, tak nebyl poškozen v takovém rozsahu, aby to zastavilo dopravu a aby to zastavilo přepravu nějakého nákladu a tak podobně a tak dále. Byl pouze na několik hodin uzavřen, protože byl očividně pod útokem. Rakete rakety Atakums nicméně most nedokázaly zničit. Co ale dokázaly rakety Atakums poškodit, tak jsou to skladiště v Simferopolu a jsou to přístavy v Krymské oblasti, Černomorské a tak dále. Sevastopol byl taktéž pod útokem, byly zasaženy rozvodní, rozvodní systémy, část Krymu je bez elektrické energie a opět byly pod útokem Přístavy, lodičky a všechny tyhle ty věci, což dává Rusům další důvod se stahovat námořním způsobem z krymské oblasti. Což samozřejmě neguje logiku té války, jako takové, která se vede z velké části kvůli tomu, aby Rusové měli kontrolu nad Krymem, což znamená, aby měli kontrolu nad Černým mořem. V tuhletu chvíli mají kontrolu nad Krymem, ale díky tomu, že Ukrajinci mají velký dosah svých raket, a mají námořní drony, tak přesto, že Rusové mají kontrolu nad tím strategickým Krymem, tak nemají kontrolu nad Černým mořem. Tudíž tato logika budeme mít Krym, ergo budeme mít Černé moře, je neplatná. Tudíž důvod války, minimálně jeden z nich, je zbytečný. Když se přesuneme dál, tak vidíme, že Ukrajinci docela vycenili drápky znovu u Hersonu na druhém břehu Dněpru. Potom, co se nepříliš slavně stáhly, protože byly vytlačeny především z obce Krinky. Tak to vypadá, že se ukrajinské speciální síly opět dostaly na druhý břeh a opět tam dělají bordel, a opět tam musí ruští vojáci nějakým způsobem proti ním bojovat, a musí tam prostě být alkovány ruské síly, protože co kdyby Ukrajinci něco udělali? Jo, ono to je takový, že Ukrajinci nic neudělají, dokud tam ty ruské síly jsou, ale pokud tam ty ruské síly nebudou, tak Ukrajinci můžou dělat věci. Tudíž tam rusové, i přesto, že jim Ukrajinci teďka útočí na území, a i přesto, že by potřebovali ty síly daleko víc někde jinde, kde ta ukrajinská obrana nebo útok je daleko závažnější než zde, tak oni tam musí nechat, aby Ukrajinci prostě měli nějaký takový bobky, že nemůžou prostě jen tak přejít ten něpr. Už takhle prostě přejdou, něco postřílí, něco zničí, udělají někde nějaký bordel, trošičku znejistí tu obranu, trošičku znejistí to velení, jestli tam náhodou nechtějí poslat víc mužů a zase odjedou. Tudíž dobrá práce ukrajinských tajných služeb a speciálních jednotek. Co se týká samotného ukrajinského vnitrozemí, tak to bylo pod útokem dronů a PVOčko, nebo protiletadlová obrana, byla zřejmě přetížená, protože některé cíle byly zasaženy. Byly zasaženy města, vesnice i některá, některá, uh, některá, některá skladiště. A co se týká těch zásahů, tak nevíme, které byly takže, úmyslné, které byly neumyslné, které byly způsobené sestřelením. Nicméně ve městě Dnipro máme informace o tom, že byl údajně zničen systém Patriot. Máme k tomu i video, které vám nebudu pouštět, ale můžete si ho určitě dohledat. A na to videu absolutně není zřejmé, jestli to je systém Patriot, protože to video začíná ve chvíli, kdy ten systém vypálí raketu. Tudíž je ten systém zahalený kouřem a fakt není poznat. Co je to za protiletadlovou jednotku, co je to za protiletadlový odpalovač? Nicméně rusové tvrdí, že dokázali zničit Patriot. Kolikátý, že už? No, to je jedno. Rusové tvrdí, že dokázali zničit Patriot, Ukrajinci mlčí. Co se týká samotných útoků, tak rusové dokáží dál útočit. Jo. To, že Rusové museli přesunout značnou část svých sil, nebo jsou nuceni přesouvat značnou část svých sil směrem do kurské oblasti, aby tam zastavili ukrajinský postup, který je čím dál nebezpečnější, to samozřejmě snížilo schopnost Rusů bojovat ale nesnížilo ji natolik, aby ji to úplně zastavilo. To v žádné případě. Rusové dál postupují, Rusové dál zabíjejí Ukrajince a Rusové dál vítězí na východní frontě a dokázali zabrat docela velké množství území od té doby, co Ukrajinci zautočili. Jo? Takže Ono se hodně mluví o tom, jak kursk, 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 ale tak moc se mluví o kursku, že se zapomíná, že existuje i zbytek Ukrajiny, kde Rusové obsazují jednu vesničku za druhou a ničí jedno město za druhým. Pojďme se podívat například na Krásnohorivku. Krásnohorivka už prakticky celá padla. Už tady zbývá jenom posledních pár sutin, které Ukrajinci drží zuby nechty ryvka bude velmi rychle ruská. A až bude ryvka ruská, tak na tomhle břehu, na tomhle břehu tohohle vodního dílka, e, řeky, no, nedokážu to přečíst, každopádně na tomhle břehu už nezůstane žádná obrana. Pojďme se podívat na Google, jak to tam vypadá. Pojďme se podívat na Google mapy, jaká je situace. A, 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 a pojďme to najít, pojďme to najít. Hmm... Ne že, bych, ne, že bych byl úplně schopen to najít úplně nejvíc na té, na té Google mapě, to je pravda. Ale možná, možná, tím nebudu, možná tím nebudu zabíjet čas, no nejsem úplně schopen. Tady to možná je, tady to myslím, může být ono. E, Marinka. Krásnohorivka, ano, Krásnohorivka, Tady to máme, tady to máme. A když se podíváme přímo na místo, kde rusové v tuhle chvíli bojují tak tady máme spíš takový pohled na tu přehradu. Rybářský pohled nejspíše. Ale někde tímhletím směrem by Rusové měli absolutně bezproblémový přesun bez jakýchkoliv, řekněme, městských nebo, nebo, nebo geografických překážek. Měli by absolutně bezproblémový přesun právě až ke městu Kurakivka. Jo? Takže tady, pokud padne Krásnohorevka, tak se velmi rychle stane to, že tyhle ty pole a tak dále se velmi rychle stanou ruským územím, ruským teritoriem a boje se přesunou do Kurachivky, která je důležitým železničním uzlem a do Horstré, že jo? Pak tady máme samozřejmě i Maximilivku, Maximilianivku, pardon. A ta je nárazníkovým pásmem, který dělí Rusy od dalšího železničního uzle a důležitého města Kurakové. Jo, a ve chvíli, kdyby se tohleto začalo hroutit, tak už se dostávají pod tlak i jednotky trochu jižněji e, v místech, které dřív byly drženy velmi, velmi jistě. Jako například v Vuhledar, že ano. Jo, Takže v tuhleto chvíli e, je tady rysující se problém u krásnohorevky. Ale krásnohorivka to ani zdaleka není to nejhorší a zdaleka to není všechno. Komišivka je obklíčena. Jo, komišivka je prakticky obklíčena. Je tam několik stovek ukrajinských vojáků a jsou uzavíráni v komišivce a novoželáně závistné a tak dále. A musí ti ukrajinští vojáci co nejrychleji ustoupit, nebo se stanou zajaci a budou chyceni do kotle. A až komišivka padne a ona padne, tak se boje přesunou směrem na Novohrodivku, kam už konec konců v tuhletu chvíli velká část bojů směřuje. Novohrodivka je další místo, které je logisticky důležité. Opět železniční úzel. A Jakmile padne Novohrodivka a už teďka je pod palbou železnice a skladiště v Novohrodivce, tak budou odříznuty i jižnější části, jako je například město Selidové, minimálně z části po železnici budou odříznuty a bude se to muset všechno rvát na jednu železnici nebo na nějaké jiné, jiné silnice a všechny tyhle ty věci, takže Zase další město ohrožené a zase další ohrožení trochu jižněji, další ohrožení zásobování jižnějších částí, které jsou pod tlakem ve směru z Krásnohorivky. Jo. Takže tady se taky rysují docela problematické události a jak říkám, Novohrodivka je problematická z toho důvodu, že její obsazení tak přeruší důležitou zásobovací trasu vedoucí na jich. Samozřejmě existuje mnoho alternativních zásobovacích tras, ono se to dá obejít, téměř jakýkoliv přeříznutí zásobovací trasy se dá obejít, ale půjčím si jeden argument, o který jsem slyšel a který mi přišel velmi trefný. Když vám rozkopou ulici, přes kterou chodíte do práce, a díky tomu, že přes tu ulici chodíte do práce, vám to do práce trvá 10 minut, tak jakoby je problém, že vám ji rozkopou. Ta ulice se dá obejít. Ale za předpokladu, že místo 10 minut, kvůli tomu, že musíte obcházet ulici, vám cesta bude trvat 20 minut, tak už je to prostě komplikace, je to prostě problém, je to něco, co vás sere, co musíte řešit. A úplně stejný to je s různým přerušováním zásobovacích tras, takže novohrodivka velký špatný. Dál Tady si všímáme, že Rusové dávno dobili želáně, na které jsme se koukali, a není to tak dávno, co jsem říkal, že velmi brzo se bude bojovat u Měrnohradu a Novoekonomičné. Dámy a pánové, Měrnohrad a Novoekonomičné se stávají frontovými městy. Jo? Už teď, už teď, jako dobře dejme tomu, že to není úplně stoprocentně frontové město, ale ta fronta se přesunula velmi blízko a řekněme, že Hrodivka je... To je ta brána, to je vstupní brána do Mirnohradu a Novoekonomičné. A bude-li zničená hrodivka, padne-li posádka v hrodivce, bude pryč poslední obrana města. Na Mirnohrad udeří kladivo nejtvrději. Eh, pardon, to jsou jenom, jenom reference. To mi tak nějak přišlo na jazyk. Každopádně, jo, Novohrodivka a hrodivka jsou teďka ty důležitá městečka, o která se bude bojovat. Mirnohrad, Novoekonomičné frontová města, stávají se z nich velmi, velmi záhy. Když se podíváme, kde je novoekonomičné a jak to tam vypadá, tak tady máme novohrodivku, hrodivku jako takovou, můžeme se podívat do hrodivky, kde se teďka bojuje. Když se přesuneme semhle do tohohle domečku, to je pravděpodobně nějaká škola, v Evropské unie, dobře, cením, cením, ale když se přesuneme do tohohle domečku, tak při pohledu z tohohle okna, pokud je tady nějaký voják, pokud je v téhle škole nějaký voják, tak při pohledu z tohohle okna vidí ruský tanky. Takže jo, ta, to město, to město Hrodivka je zkrátka a dobře ta brána do Mirnohradu a až se bude bojovat o Mirnohrad nebo u Mirnohradu, tak ona, ona silueta, nebo silueta, onen horizont bojiště bude vypadat následovně. Když se podíváme sem, tak Takhle to vypadá. Takhle vypadá to místo, o které se bude velmi brzy bojovat, kde už teďka dopadají dělostřelecký granáty. Můžeme se podívat i na nějaké jiné fotky, aby jsme viděli trochu více z toho města. Například se podíváme sem. Zde to bude první nárazníková linie. Až se bude bojovat o město, tak zde se bude bojovat i jako první. To vypadá na nějakou průmyslovou oblast. Takže, jo, to město je. E, nára, jako náraz na to město bude hned to nejtvrdší, co Rusy čeká, protože hned hned tam jsou prostě sídliště a průmyslové oblasti. Nicméně až, až v Mirnohradu a novoekonomičné padnou ty první sídliště a ty průmyslové oblasti, tak pak už tam toho za stolik není, že jo? pak už začíná nižší zástavba a tak podobně a tak dále. Nicméně myslím si, že o Mirnohrad a novoekonomičné se bude bojovat docela dlouho a že tam ten postup Rusů zastaví, že teď už Ukrajinci přestanou v tomto směru přicházet o tolik území a více se to stabilizuje. Oni samozřejmě, Ukrajinci, začali ztrácet to území i z toho důvodu, že se naučili odevzdávat území za životy vojáků. Už se neděje tak často, že by padli do nějakých kotlů a těch, všech těchto těch věcí. Ale odevzdávají víc území, aby nepřicházeli o tolik vojáků. Což samozřejmě vede k tomu, že přicházejí o svoji zemi. Nepřicházejí o životy, ale o svoji zemi. Prostě musíte se rozhodnout, čím nepříteli, který vás ničí a který je silnější, než vy, zaplatíte. Buď zaplatíte životy nebo zemí. Ukrajinci platili dlouhou dobu životy, teďka platí zemí. Možná zase změní systém splácení podle toho, jak to bude nejvíc vyhovovat po úspěšném vytrénování mobilizovaných. Ovšem, to není všechno k ukrajinským ztrátám. Další velká ztráta je pád New Yorku. Město New York. Místo, o kterém jsme ještě nedávno mluvili jako o takovým memísku, v tom smyslu, že to bude zábava a zajímavý titulky, až rusové obsadí New York. Tak se to stalo, Rusové obsadili New York, zajímavé, že to nikdo nepíše, podle mě je to docela zajímavá informace, jakože, hej, Rusové obsadili New York, ale jo, stalo se to. Tady bylo dlouhou dobu taková kapsa, kde byli, kde byli ukrajinští vojáci, ti se stáhli trochu severněji a teďka brání zbytek té zástavby. Co se týká pivdené a záležné, tak to už je taktéž vyřešený příběh a teďka se bude bojovat především o Torecku. Takže Torec zbývá, to je to nejdůležitější místo, kde se Ukrajinci v této oblasti budou ještě držet. Co se týká zbytku fronty, tak na Ukrajině je relativně klid na zbytku fronty. Ty nejdůležitější a nejzajímavější věci se děly v této oblasti, Doněcká oblast samozřejmě, a pak samozřejmě Kurská oblast. Tolik k tomu, že na některých místech se Ukrajincům opravdu nedaří. Situace je nadále vážná na některých místech fronty a není to pouze kursk. Věci jsou prostě různé na různých místech. A není dobré zapomínat na to, že Ukrajina je stále pod tlakem velmi silné vojenské mašinérie, která teďka akorát nezvládá dostatečně rychle, dostatečně efektivně poslat dostatečné množství posil na to správné místo, ale to je otázka času. Takže asi tak. Dámy a pánové, mějte se krásně, podporujte Ukrajinu, buďte silní a kupujte trika, všechny tyhle věci, dávejte lajky, sdílejte video a proberte se, jo, Pro, proberte se z té euforie, protože v ní nemůžeme zůstat moc dlouho, je to nebezpečný. Takže tak, mějte se krásně, čus.